Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a tady přede mnou, přátelé, tohle je Mac Mini. Tohle je za mě nejzajímavější mekovská novinka letošního podzimu. Minimálně so far, tam kam jsme se dostali. A je to krabička, která v mnoha ohledech přepisuje pohled na Apple produkty. A já bych rád dneska Mac mini otestoval a řekl vám, jakou s ním mám zkušenost a pro koho si myslím, že tohle zařízení je to pravé řešení. Tak pojďme na to. Tak začneme od toho, jaká je cílovka Mac mini. A já osobně. Tam vidím tři takové kategorie. První kategorie jsou switcheři. Lidé, kteří dneska mají Windows a už nějakou dobu latentně přemýšlejí o tom, že by si pořídili Meka a že by to zkusili. Nechtějí si kupovat použitý stroj, nechtějí dávat za Meka velké peníze, protože si nejsou úplně jistí, jestli jim to bude vyhovovat nebo ne. A v takovém případě takováhle krabička, která začíná od 17,5 tisíce korun, včetně DPH, je ideální vstupní brána. A myslím si, že i ten základní model M4, 16 GB operační paměti a 256 SSD pro to vyzkoušení toho mekovského světa absolutně stačí. Druhá kategorie té cílovky Macu Mini jsou za mě lidi, kteří si chtějí vymazlit stolního meka s nejlepším poměrem cena výkon. Což znamená, hledají meka, kterého si nakonfigurují tak, jak budou potřebovat a zároveň nebudou Apple platit ty nehorázné peníze, co si nechává zaplatit za upgrady. A pro ty si myslím, že je speciálně zajímavý tady ten model, který tady mám, protože je to základní M4, není to M4 Pro, ale je to M4, což bohatě výkonově stačí na jakékoliv takovéto domácí žvíkání, na takovou tu běžnou kancelářskou práci, na taková ta běžná amatérská multimédia, včetně 4 videí úplně v klidu. Jo? A je tam skvělá cena. Je tam 16 GB RAM, Samozřejmě by bylo lepší mít trošku víc té paměti, ale když se podíváte, kolik ty upgrady stojí, hele, pokud chcete dobrou cenu, pokud chcete dobrý poměr na výkon, tak se asi spokojíte s 16 GB. No a je tam 512 SSD. Vím, že v základu je 256 já bych si na tu 512 připlatil. Takže to je model, který tady dneska budeme Testovat. A myslím si, že je úžasný, protože k němu můžete připojit cokoliv. Můžete k němu připojit jakýkoliv monitor. My tady k němu připojíme velkou televizi. Anebo, když byste s ním chtěli třeba cestovat, tak můžete připojit třeba takovouhle televizi. Chápu, že to ekonomicky nedává moc smysl, ale čistě, prakticky neuvěřitelná kombinace, což si ukážeme. No, a pak k tomu budete potřebovat nějakou klávesnici. My tady máme tu poctivou USB-C Magic Keyboard s Touch ID a s numerickým blokem. Originál klávesnice oteplu má právě tu obrovskou výhodu toho Touch ID, což znamená Apple Pay a všech dalších věcí, takže to je investice, která si myslím, že za to stojí. A mám tady Magic Trackpad a to z toho důvodu, že prostě odmítám podporovat Apple myš. Chápu, že někomu vyhovuje a já mu to přeju a vlastně mu to závidím. Mně Apple myš nevyhovovala ani s Lightningem, nevyhovuje mi ani s USB-C, takže já jsem dal přednost trackpadu. No a takováhle kombinace vám umožňuje to, že si postavíte velmi dostupného stolního meka a připojíte si k němu libovolný SSD, za který dáte zlomek ceny, co by vás to stálo u Apple, Použijete zobrazovací jednotku takovou, jaká vám vyhovuje, ať už to je televize nebo starý monitor, nebo třeba virtuální brýle, to je jedno, a nakonfigurujete si to všechno a pořád se bavíme o ceně někde kolem 25 000 daní. No a třetí možnost, třetí cílovka jsou třeba programátoři, grafici, webdesignéři a podobně, a ty si koupí Maca Mini někde, Kolem 50-60 tisíc, asi si tam dají M4 Pro, protože bude mít výrazně rychlejší přístup do paměti, budou mít víc jader, budou mít lepší grafickou kartu, budou si tam moc dát víc operační paměti, 64 GB nebo ještě víc. Hele, to těch 64 si myslím, že by bylo fajn. A, a bude to fakt zajímavý stroj. Takže přátelé, máme nainstalovaný Mac Mini v konfiguraci M4 16 GB operační paměti 512 SSD. Máme ho tady připojený ke 4K Samsung televizi, máme připojenou bezdrátovou klávesnici, trackpad, máme připojenou čtečku paměťových karet. Nainstalovali jsme nejnovější macOS Sequoia 15.1, testujeme, hrajeme si, a naše první pocity, naše první zkušenosti. Hele, mám z toho čím dál tím silnější pocit, že se v zásadě vyplatí vsázet na základní konfigurace. Ten výsledek, co tady ten stroj ukazuje, je za ty peníze opravdu neuvěřitelně luxusní. Když se podíváme třeba na to vestavěné SSDčko, tak, ze zahraničních testů víme, že i ta základní 256 je rozumně rychlá. A když se podíváme tady na výsledky 512, tak vidíme, že máme zápis přes 3 GB za sekundu, čtení někde kolem 3 GB za sekundu, což je velmi, velmi slušné na počítač kolem 20 000. Hele, za mě paráda. Investovat do upgradeu toho úložiště se u Apple opravdu, ale opravdu nevyplatí. Takže počítejte s tím, že připojíte zezadu externí SSD takové kapacity, takové rychlosti, kterou potřebujete. Ty zadní porty jsou v případě tady Macu Mini s M4 Klasické Thunderbolty, což znamená Thunderbolt 3 nebo USB 4, tam bez problémů připojíte a dostanete stejně rychlý disk externě za zlomek ceny toho, co Apple. Co se týče operační paměti, tak tam strašně záleží na tom, co budete dělat. Při běžné kancelářské práci při běžném domácím a, zpracování multimedií vám i těch 16 GB bude bez problémů stačit. Hele, mám tady Adobe Lightroom Classic, což je aplikace, která nepatří k nejúspornějším. Je velmi náročná na hardware. Mám tam uložený 100 megapixlový 16-bitový RAW formát z mojí Fujifilm GFX. Takže nic náročnějšího asi opravdu nevymyslíte. A když se podíváme, jak reaguje, tak sledujte, jak úplně plynule zobrazuje všechno to, co dělám, a zcela plynule reaguje na všechno to, co si na něj vymyslím. Chcete lokální masky? No jasně, není problém. Řekneme radiální gradient, natáhneme první třeba tady v té dolní části, rozsvítíme si tam hezky, zvedneme tam trošičku kontrast, posuneme trošku do teplejších tónů, přidáme ještě jednu masku, opět radiální gradient, natáhneme ho někde tady. A podívejte se, že i přesto, že jsou to opravdu enormní data, tak ta aplikace reaguje absolutně bez problémů a je to opravdu jako velká radost s tím pracovat, i když budete mít opravdu náročná data. Takže na práci na jednotlivých fotkách se nemusíte ani s těmi 16 GB bát. Stejně tak běžný střih 4K videa v iMovie, v LumaFusion nebo podobně nebude problém. Něco trošku jiného je, když budu kolorovat ve Final Cutu nebo v DaVinci Resolve a podobně, ale tam směřujeme na jiné procesory M4 Pro nebo M4 Max, pravděpodobně na jiná úložiště a tak dále. Samozřejmě, těch 16 GB má svoje limity. Což znamená, já když tady pustím třeba odšumování pomocí umělé inteligence, tak je vidět, že jsou situace, kdy narazíme na limit, který představuje ten procesor a který představuje ta operační paměť. Na druhou stranu, za ty peníze a na to, jak obrovská data to jsou, tak ta reakce je pořád velmi slušná a pro běžné domácí užití, hele, absolutně v pohodě. Takže pokud chcete Mac Mini na doma, jako stolní počítač pro rodinu, pokud chcete Mac Mini jako počítač pro studenta, pokud chcete Mac Mini jako počítač do kanceláře, tak i ty základní konfigurace, což znamená M4, s 16 GB operační paměti a s 256 nebo 512 SSD jsou velmi dobrá volba na několik následujících let. A co bude za 5, za 6, za 8 let, to upřímně nevím. Jo? Možná umělá inteligence úplně změní nároky na hardware, to já nevím. Ale když si dneska koupíte za 17,5, respektive za nějakých 22 tisíc korun základní M4, podle toho, který úložiště vám víc vyhovuje, tak vám můžu garantovat, že další 2-3 roky budete v pohodě a za 2-3 roky bez problému ten počítač ještě pořád za polovinu nebo možná i za trošku víc ceny prodáte a koupíte to, co budete aktuálně potřebovat. No a co je na Macu Mini nejkrásnější, vy můžete dělat strašně zajímavý jiný scénáře. Víte, jak mně by se líbilo používat Mac Mini? Pojďte se podívat. Takže přátelé, tohle je další možnost, jak používat Mac Mini. Odnesete si ve Vision Pro obraz, kam potřebujete. Teď vidíte, že jsem krásně v naší loftové ložnici. Kamile, ahoj si v záznamu. A mám tady svůj Adobe Lightroom, který ovládám jenom tady pomocí trackpadů. Mac Mini je tam dole u televize a já ho k ničemu tady nepotřebuju. Dokonce nepotřebuju ani tu klávesnici, když na to přijde. A jenom si tady takhle večer takovéto domácí žvíkání upravuju fotky a používám ten obrázek, který mám z Macbooku, který je dole. A takhle si tady krásně pracujete, jak kdyby se nechumelilo. Můžete být úplně kdekoliv a když jste v dosahu své domácí Wi-Fi, tak si tady můžete takhle krásně hrát. No a není to úžasný, kolik různých scénářů dokážeme vymyslet? A mám pro vás ještě jeden tip. Kdyby mi náhodou někdo chtěl vyčítat, že jsem se nevěnoval v recenzi problémům s power tlačítkem, které je na spodní straně meků, tak jsme nad tím s Kamilem celou cestu z Prahy sem přemýšleli a přišli jsme na několik řešení. Jedno řešení, pokud ten počítač máte někde v reku nebo podobně, můžete ho vzít. A můžete ho otočit zůru nohama. Nebo ho můžete natočit k sobě. A v ten okamžik máte tlačítko, kde chcete. Ventilaci je to jedno, SSDčku je to jedno, procesoru je to jedno, můžete jakoliv. A pokud chcete mít jako já Mac Mini takhle hezky v interiéru, designově, a teď se vám nechce vstát z pohovky a jít ho vypnout, tak vám ukážu kouzlo, přátelé trackpad, jablíčko, uspat. A to je všechno. A až ho chcete probudit, tak tady stačí tuknout do klávesnice a všechno jede. A další zajímavý scénář, který je možná specifický pro střední Evropu, je cestování s Mekem Mini na chalupu. Přátelé, jo, ptalo se mě už několik lidí, Jestli je realistický scénář, že místo MacBooku by si koupili Mac mini a ten by přes týden používali doma, a když v pátek jedou na chalupu, tak by ho takhle odpojili od televize, přijeli by na chalupu, tam by připojili napájení přes HDMI nebo přes USB-C, by připojili televizi nebo monitor, celý víkend by v klidu pracovali na chalupě. A pak by zase jenom odpojili počítač, vzali, strčili do batohu a cestovali domů. Hele, pokud to budete dělat jednou za čas, tak si myslím, že to bude určitě funkční řešení, protože ten počítač je fakt sympaticky malý a kompaktní nejsou tam žádný mechanické prvky, které byste poškodili nějakýma vibracemi nebo podobně, takže se toho nemusíte bát. A pokud se dovnitř nedostane voda nebo něco podobného, tak to cestování tomu meku Mini asi jednou za čas rozhodně vadit nebude. Představa, že bych ho každý den ráno odpojil doma, odnesl do práce, tam ho připojil, pak ho zase odpojil a večer ho zase připojil doma, to mi úplně smysl nedává. To bych teda rozhodně šel do Macbooku. Ale pokud chcete tuhle krabičku vzít s sebou jednou za čas na chalupu nebo na dovolenou, tak mi věřte, že je ta věc tak malá, že to vůbec nebude problém. Celkově musím říct, že moje první dojmy z Macu Mini jsou vynikající. I ta základní konfigurace za 17,5 tisíce si myslím, že udělá spoustu radosti a spíš je otázkou, komu všemu se vyplatí investovat do těch vyšších konfigurací, protože přiznejme se, to, co chce Apple za upgrady zejména úložiště, ale v některých situacích i operační paměti, je hodně, hodně nekřesťanské. Takže pokud chcete základní počítač, jasná volba. Pokud chcete hodně vysokou konfiguraci, tak bych možná počkal na Mac Studio, kde to bude pravděpodobně dávat trošku větší smysl. Teda až se tam dočkáme M4 verze. V každém případě za mě Mac Mini strašně hezká věc. Apple se povedla a já věřím, že tyhle Vánoce tahle krabička bude opravdu bestseller. Hele, pokud se chcete na cokoliv zeptat, napište mi dolů do komentáře. A rád vyzkouším, rád dám vědět. Já nejsem úplně cílovka pro Mac Mini, jsem MacBook pro uživatel, takže se můžete těšit na recenzi 14-palcového MacBooku Pro s M4 Pro procesorem a s nanovrstvou. Ale ještě pár dní tady Mac Mini budu mít půjčený, takže můžete napsat, rádi vyzkoušíme. Mějte se krásně. A u dalšího videa zase nashledanou. Ahoj!